byl šiše. To jsme tě zase prohráli, rozběhnutý a... Palivo už sebe asi všimne, ne? Palivo sebe všimne, nebože pohodem, vychutnáva. No, čas na pivo, ne? Ale tak si šli. Což? Palivo, kedy príde to aj toto, umre. No, to si už je Vranovský, bo pev, už žali daleko Vrano, ne? To si už Hrušové. Ja sme už ničom Hrušové. Kady ideme? No, tu hore. Jsem kopec, píšem do lesa a počkovec. Dám na tom kryži s tom nebo, ideme na kryžeč. Oj, tam je pech, ne? Nebo jsem tam fakt ještě, tam a zjazd. Ale vidím tam. Jdeme hore na ten kryž? Pali. Začnem tam ani nebo, to na něm ještě.